vystoupí profesor Petr Mareš z Ústavu českého jazyka a teorie komunikace. Děkuji. Tak já bych tady měl mluvit o vztahu mezi racionalitou, krizi racionality a jazyka a myslím, že takovým docela výstižným vyjádřením to, na co jsem narážel, je citát z této práce Noje Erise, je úvahy o racionalitě vedou často do slepých kuliček. Protože když jsem se zamýšlel nad otázkami, které bychom měli v této souvislosti probírat, tak neustále jsem měl vědět právě toho vyjíždění do slepých kuliček. Je tedy otázka, jestli můžeme jazyk popisovat jako nějaký racionálně organizovaný výtvar, nebo regulovat jej tak, aby kritériím racionality nějak odpovídal, jestli nám jazyk umožní, abychom s ním zacházeli racionálně a využívali jej efektivním způsobem pro realizaci svých cílů a tak dále, nebo jestli naopak je jazyk něco, co se, na co ten koncept racionality obtížně můžeme nějak aplikovat. První komplikace je tady spojena s tím, co vlastně chápat jako ten koncept racionality. Samozřejmě nepřistupoval jsem z toho jako, tomu jako člověk, který se tím zabývá speciálně, a když jsem se trošku probíjel příspěvky k tomu tématu, rozbil jsem závěr, že je tady několik pojetí, které mohou mít vztah právě k těm úvahám o jazyce. Tady obecně je tedy asi s racionalitou spojen nějaký předpoklad existence určitého řádu v lidském světě, s ním zpěté způsobilosti orientovat se v tomto světě, myslet a jednat v souladu s řádem na základě rozvažování a rozhodování. Dalším trošku užším smyslu můžeme o racionalitě mluvit v souvislosti s postupy a mechanismy lidského myšlení, co jde tu o schopnost identifikovat kauzální vztahy a vyvozovat platné závěry. A pak je tu taková, dá se říci, pragmatická definice racionality, tedy racionalita jako úspěšnost a ekonomičnost jednání, jak se říká ve velkém filozofickém sociologickém slovníku, cílem je dosáhnout lidmi stanovených cílů za použití efektivních prostředků, jde o maximum úspěchu v porovnání s vynaloženými prostředky. Tak je tam vymezována racionalita. Čili tyhle ty tři různé koncepce mohou být asi nějak vztaženy k problematice jazyka. Zároveň je tady další problém, který můžeme označit jako lokalizaci racionality. Protože se racionalita nepochybně primárně pojímá jako určitá dispozice lidských subjektů, schopných myšlení a jednání. Uvažujeme o racionalitě jako o možné vlastnosti jazyka, lze to brát jako nějakou projekci rysů naší mysli do něčeho, co je vůči nám vnější. Na druhé straně ale s jazykem neustále operujeme a o povaze racionality můžeme v význačné míře uvažovat právě na základě těchto operací. Na vzájemnou provázanost tady důrazně poukázal již citovaný Roy Harris, podle jehož teze se pojetí lidské racionality mění na základě toho, jak se pohlíží na jazyk. Zároveň vystupuje projekce lidské racionality do předmětu výzkumu jako určitý heuristický postulát právě racionálního zkoumání. Jak říká třeba lingvista Jan Kozenský, je třeba zaujmout si zcela určité stanovisko se zřetelem opozici uspořádanost organizace řád versus chaos. Znamená to nalézat v, respektive zavádět do předmětu objektů představy dané pole možností myšlení o uspořádání organizaci a řádu. Ta už zmíněná opozice chaosu a řádu to má asi zásadní důležitost. Protože jazyk jako určitá sociálně psychická entita
i vývoj pokusu o jeho popis a jeho, dá se říci, ovládnutí dokládají, že musíme počítat oběma složkami, jak s tím chaosem, tak s řádem. Přičemž je tady ještě otázka, jestli chaos je opak řádu, anebo jestli je to nějaký stupeň či stádium řádu. Jestli tedy chaos je součást, je mimo řád, anebo jestli chaos je nějakou součástí toho, co by to označili jako spořádanost řádu. Jde o to, že v jazyce, asi odpovídá naší zkušenosti, se neustále uplatňuje napětí mezi pravidelností a nepravidelností, důsledností a nedůsledností, jasností a nejasností, respektive mezi pravidelnostmi a principy, kde se zakládají na odlišných východiscích, umisťují se na různých úrovních, vzájemně si konkurují a ovlivňují se. Jazyk se tak tažení do pole racionality vzpírá, vždy se uvažovat pouze o tendenci, která se v přirozených jazycích, uvažuji teď o přirozených jazycích, nikoli o umělých jazycích, které chtějí tu racionalitu často nějak do sebe vtáhnout více. Tedy v těch přirozených jazycích se realizuje do určité míry. Takže můžeme říci, že racionalita spojovaná s jazykem je neustále narušována nějak určitými krizovými jevy. Navíc není stanovení toho, čem je možno racionalitu v jazyce spatřovat, zřejmé a nesporné. Vedání prostoru pro racionalitu v rámci jazyka se přitom si nabízejí především tři oblasti. Ve sféře struktury jazyka může být jako projev a doklad racionality brána, když nutně relativní, jednoduchost a uspořádanost prvků jazyka, omezení či dokonce absence odchylek a možno říci výjimek. Diachronním aspektu ta odpovídající pozici zaujímá důslednost jazykových změn a tedy také předvídatelnost jejich výskytu a jejich účinů. Problematice možností, respektive míry takto pojímané racionality, byla během vývoje myšlení o jazyce věnována značná pozornost a byla nabídnuta různá řešení. Vyhodnocení opozitních stanovisek je spojeno se známým tradovaným spojem mezi takzvanými analogisty a anomalisty v antické gramatice. Tady je takový citát z práce velmi významného lingvisty Vladimíra Skaličky o analogii a anomálii. On dále ukazuje na příkladech z češtiny, jak to asi bylo pojímáno. Jak řeší vládne pravidelnost, například podstatná a přídavná jména se skloní podle vzoru, tedy abychom měli české případy, vůdců víc se skloní podle rad, jsou tedy analogisté. Řeči vládne nepravidelnost, slova se skloňují různě, žena se skloňuje jinak než had, a to jinak než kůže, jsou tedy anomalisté. To je samozřejmě teď anachronicky staženo češtině s kaličkou, ale je tady dvě pojetí, která mohou stát v základech přístupu k jazyku. Když se jenom velmi výběrově rovněláme těmi jednotlivými přístupy, musíme asi se zastavit u druhé poloviny 19. století období tzv. Madrogramatismu, kdy právě ten aspekt určité zákonitosti řádu, racionality jazyka je spojen s přístupem badatelů, kteří se snažili odhalovat zákony jazykového boje. Čili tito tzv. Madrogramatici jsou přední především na německých univerzitách, předpokládali, že v jazyce existují důsledné bezvýjimečné zákony, podle níž probíhají jazykové, především láskové změny. A zároveň odhalování těchto zákonů pro ně představovalo doklad opravdu vědeckého racionálního poznání jazyka. Tím, že ten zákon odhalím, tak opravdu dokážu, že racionálně jsem schopen jazyk analyzovat. Ovšem paradoxním důsledkem bezvýjimečného slepého působení jazykových zákonů se v řadě případů stává rozlušení dosavadních pravidelností,
ve struktuře jazyka, tak je lze říci, že jedna složka racionality jazyka destruuje jinou složku. Ve spojení s tím a současně jako nástroj pro vysvětlení nalezených odchylek od předpokládaných účinků jazykových zákonů zavedli potom marogramatici koncept analogie, který je tentokrát chápán jako psychický mechanismus, který přispívá ke zvýšení pravidelnosti jazykových pojem na základě vzájemného přizpůsobování. Analogie ovšem nevede k naprosté pravidelnosti, protože to přizpůsobování může naprosto obdobný případek působit v opačných směrech. To je zase takový triviální příklad, kde prostřednictvím působených jazykových zákonů láskových se příště diferencovalo beru, béřeš a umru, bířeš. A v jednom případě se to analogicky vyrovnalo do podoby beru, béřeš, v druhém případě, do podoby umru, bířeš. Čili ta analogie působí v obou případech vede k určitému zpravidelnění, ale po každé jiným způsobem. Právě Vladimír Skalička tady už zmiňovaný problematiku zákonitosti a kauzality ve vývoji jazyka promýšlel v řadě studií, které byly soustředěny do knihy Vývoj jazyka z roku 1960 a na jedné straně zdůrazňoval, že v jazyce existují vývojové zákony různého druhu a dosahu, na druhé straně upozorňoval, že zákonitosti se nutně propojují s působením náhody. Náhodně může někdy být dodán řád, který může být, dá se říct, racionalizována pomocí statistického zachycení, když dokládá míru pravděpodobnosti výskytu daného jevu. Ale je taky třeba počítat s existencí jednotlivých nahodilých jevů, které přesto tvoří pevnou součást jazykového systému. Příkladem je pro něj třeba nemožnost odpovědi na otázku, proč angličtina zachovala genitivní koncovku S. A teď ještě je třeba zastavit se u třetího aspektu propojení racionality a jazyka. Je tu o, dá se říct, míru uspůsobení přirozených jazyků potřebám náležitého, jasného a čistého, logického, dá se říci, myšlení. O to, nakolik jsou strukturou jednotlivými elementy podporují, jak by si napsal Antoine Arnauld a Claude Lancelot ve své obecné racionální gramatice, grammaire générale raison n'est, podporují tedy tři činnosti našeho ducha, pojímat, usuzovat, rozmýšlet. Existuje velké množství reflexí věnovaných z tohoto hlediska, jak obecným vlastnostem jazyka, tak i rozdílu mezi jazyky s různými typologickými rysy. Připomenu tomu třeba klasické pojednání Wilhelma von Humboldta o rozmanitosti stavby lidských jazyků a tak dále, kde se diferencují jazyky podle míry dokonalosti jejich stavby a vyzdvihuje se flektivní typ, charakterizovaný zřetelným rozšlením na slovní druhy a větné členy. To je tedy citát ze slovenského překladu, který je k dispozici, že reflektivní jazyk přímo přistakuje každý jazykový projev prvek v souladu s příslušnou částí myšlenkového celku a svou podstatou nedovoluje, aby se v řeči tento vztah celistvé myšlenky a jednotlivého slova nějak porušil. Racionalita jazyka v tomto ohledu bývá spojována s výskytem prostředků, když se předpokládá, že umožní a podněcují důkladnou a zřetelnou kategorizaci jevu světa či s logistickém faktorem. Jsou to taky prostředky, jim se připisují kvality jako významová přesnost a jednoznačnost. Na druhé straně je však evidentní, že proti postulátu racionality působí obecné směřování jazykového vyjadřování k implicitnosti, vágnosti. Vágnost je pokládána považována za zásadní a nutnou vlastnost jazyka i dalších semiotických systémů, že je tady o fenomény jako synonymie, homonymie, polysémie a v externí podobě tzv. Enantiosémie, tedy existence výrazu, které získají vlastně protichůdné významy. Co něco sankcionovat může znamenat jak schvalovat, tak postihovat, trestat. A až podle konkrétního kontextu zřejmé, o co jde, přičemž může se stát, že ten kontext není dostatečně zřejmé.
Čili vidíme, že z tohoto hlediska je asi přirozený jazyk nedostatečně racionální a projevem snahy o napravení této nedostatečné racionality přirozených jazyků byly pokusy o sestavení míry univerzálních jazyků, které mají sloužit úplnému, jednotnému a dokonalému vyjádření lidských myšlenek, jako ve 17. století navržena Wilkinse, a vlastně formální jazyky logiky jsou založeny jako postulátu, že přirozený jazyk nevyhovuje potřebám racionálního myšlení a proto je třeba vytvořit novou nějakou notaci, která bude odpovídat těmto potřebám myšlení. Tady je ještě odkaz na novou operaci Františka Štíchy, která se tímto problémem taky zabývá, ale možná bude dobré, když po těchto víceméně obecných úmahách se obrátím k nějakým určitým konkrétním příkladům jazyka, které by nám měly ukázat, jak se na jedné straně uplatňuje směřování k racionalitě a k racionálnímu zacházení s tím, a na druhé straně, jak tedy taky působí síly protichůdné. Zvolil jsem k tomu dva takové detaily týkající se současné češtiny. A první z nich je ta už obligátní problematika pravopisná. Jde tedy o regulaci jazyka v oblasti ortografie, a protože tato oblast je plně založena na konvenci, lze do ní ze strany institucí vybavených příslušnou pravomocí nejsnáze zasahovat. Tedy dá se říci, že pokud by mělo být v jazyce něco opravdu racionálního, může to být pravopis. Příkladem do nás může být úprava pravidla českého pravopisu z roku 1993, respektive její pokus o zjednodušení a zjednocení způsobu psaní souhláskových skupin písmen S a Z přejatých slovech. Že tato dětší složka pravopisu byla v jednotlivých redakcích ortografických pravidel češtiny v průběhu 20. století různě měněna, přičem dá se říci doháněla vývoj výslovnosti, která se taky měnila, a vyznačovala se pojistání a víceznačností zápisů. Komplikaci představovalo mimo jiné to, že se upustilo od spojeného S, které mělo být přetelným odkazem na výslovnost S. Takže třeba pravidla z roku 1902 předpisují psaní asimilace, které odpovídá výslovnosti asimilace. A když se od toho upustilo, vznikla situace, která třeba v roce 1957 vypadala takhle. Psané S někdy odpovídalo S, tedy asimilace, psané S někdy odpovídalo Z, třeba realismus, konaismus, a ještě třetí případ byl ten, že se vyskytovaly dvě možnosti. Buď se psalo S a vyslovovalo se Z, anebo se psalo Z a vyslovovalo se taky, vyslovovalo se Z. A tenhle ten případ byl měl být nahrazen tím, co nabídla ta pravidla z roku 1993, tedy co je snahu co nejvíce omezit varianty a dosadit korespondenci mezi písmenem a vyslovovanou souhlásku. Tedy psané S odpovídalo S, psané Z odpovídalo Z. A je pozoruhodné, že tato úprava byla evidentně racionální, dá se říci, a narazila na nesouhlas ve veřejnosti i odborné, a prostřednictvím dodatku ke školnímu vydání pravidel českého pravopisu byl v zásadě respektován dřívější stav. Tak se mě bylo napadáno zavedení podoby ismus, sezl, a ačkoliv v tomto případě nebyli ti autoři pravidla pravopisu důslední, nebyly dostatečně racionální z tohoto hlediska a zachovali i psaní se s, tedy ismus i ismus. I když ismus nikdo nevyslovil, že to
to je prostě dáno politickými pravidly. Takže ta starší podoba ismus psáno byla zanedlouho opět preferována a ukázalo se tak, že koncentrace na pravidelnost a jednoduchost pravopisu se může dostat do konfliktu s pojetím grafické stránky přijatý so jako stopy kulturní tradice a prvou kontinuity lidské vzdělanosti. A snad ještě mám čas na kratičký druhý příklad. Tentokrát půjde o sklonování zájmena jenž. Já tedy je akuzativu singuláru, neživotní maskulí, je za základní, stále většinou pokládám a tu pouze tvar jenž. Přesto se od posledních období ve veřejných psaných textech stále více setkáváme s formou jenž, shodnou s nominativem, a to není třeba publicistice, nemůžeme říct, tak oni to píšou rychle, nepřemýšlí o tom a tak dále, ale i ve vědecké komunikaci nacházíme i v akademických časopisech, například v časopise Česká literatura a další odborné publikaci v oblasti regionální vědecké lingvistiky. Takže několik příkladů, tady vidíte několik příkladů, že ty formulace jsou opravdu velmi vědecké, tohle je třeba pirsovská semiotika, je, dynamický předmět, a myslím, měl být, je to akuzativ, jež v podstatě věci znak nedokáže vyjádřit a tak dále. Tady máme ještě další příklady, je, a opravdu jsou to typické vědecké formulace, všem jsou ní jenž akuzativ. Četní lingvisté, kteří v daném případě připouštějí jako spisovnost a jenž, argumentují poukazem na systémovou pravidelnost a potřebu jeho zachování. Jde o to, že zájmeno jenž se svým skloňováním shoduje s osobním zájmenem on, je to vlastně, jsou to vlastně tvoje osobního zájmena třetí osoby on, doplněné koncovým ž, takže jestliže v akuzativu je jej, odpovídá tomu jejž a z tohoto hlediska vlastně nic jiného možné není. Na druhé straně, ti, kteří nejspíš nereflektovaně volí v akuzativu zájmeno jenž, včetně tedy vědců, se vlastně opírají o pravidelnost obecnějšího dosahu, totiž o zcela dominující princip shody tvarů neživotných maskulinů nominativů a akuzativů, který hrát a tak dále. Takže v tomto rámci vyžadování formy jež vystupuje jako odchylka narušující pravidelnost a ustálenost. Můžeme tak říci, že se zde konfrontuje dvojí způsob racionálního zacházení s jazykem, respektive racionality, ještě různé racionality, když se v jazyce umístují na různých úrovních. A to už je jenom závěr, který snad shrnuje to, co jsem zatím říkal, že tedy racionalita v jazyce jako koncept, se kterým se jazyk spojovat a doplatňuje se v něm v různých podobách, různostněm působení a je neustále konfrontována s prvky a tendencemi, které se jí spírají a rozlušují. Dané napětí přitom tvoří základní charakteristiku jazyka i jeho užívání. Která vlastně hodně souvisí s naším tématem. Protože jeden ruský soudobý badatel, který zkoumá modernitu a avantgardu, použil slova enantiosémie proto, aby vyjádřil to, co, o čem jsme tady vlastně mluvili, že v modernitě a v avantgardě od samého počátku jde o zachování těch dvou principů, které se jaksi vzájemně vylučují a zároveň existují zároveň spolu. Jakože to je prostě tak strašně zajímavá vlastně figura, která pro ten popis modernity se velmi dobře chodí.
Lingvistice je to může chápáno jako existence nějakých jazykových jednotek, které mohou získávat dvě naprosto protivné významy. Často je to dáno nějakým historickým vývojem, vlivem jiných jazyků a podobně, ale je to věc, která prostě existuje. Takže to bylo velmi hezký, jenom jsem se chtěl zeptat, považuješ přirozený jazyk za racionální pojem? No to je otázka, na které by se dalo dlouho diskutovat. No já právě proto jsem se jít takhle. Je to konvenční pojem, který nám prostě umožňuje, abychom nějakým způsobem diferencovali oblast jazyků, abychom odlišili jazyk, který o něm vlastně nevíme, jak s ním to. Přesně tak. Takže je to vlastně negativní, to přirozené. Je to jazyk, o kterého nevíme, kdo ho vytvořil. Přesně tak. Je to, protože máme jazyky, které můžeme vytvořit Zamenhof, protože Svejan, ale u těch takzvaně přirozených jazyků máme nějaký, tedy to šelý dávověc, ze kterého se ty jazyky množí. I když samozřejmě třeba románské jazyky, u románských jazyků vlastně to je trošku jinak. Tam vlastně můžeme říct, že se to z nějakého existujícího východiska rozvinulo nové podobně. A ještě k tomu má podotázečka, co taková lingua franca, různé lingvy franky, které máme, jak je řadíš, jsou to přirozené jazyky nebo umělé? No tady máme problematiku těch tzv. Pidginů a královských jazyků. Protože lingvy franky často původně vznikly jako jazyky dané nějakou následující dohodou mezi mluvčími, kteří se potřebovali navzájem domluvit, ale mnohdy se kreolizovali, to znamená stali se přirozenými jazyky určité domluvy. Ale asi rozdíl mezi, řekněme, těmi jazyky, které opravdu byly vytvořeny nějakým, dá se říct, volným aktem, a jazyky, které se vytvořily evidentně v průběhu komunikace z nějakých potřeb vzájemného rozumění. Takže je tam jisto spontánnosti, kterými franky a další, takzvané tam je to nějak něco, co vlastně vzniklo prostě za pochodu během té potřeby se na vzájemné rozumění. Děkuji. Děkujeme.